Vítejte u 14. pokračování mladých youtuberů, v kterým si dnes představíme kanál Kryštof. Kryštofovým contentem je MTB. Svůj YouTube kanál si založil před rokem a my teď se teda koukáme vlastně na jeho prvních videí, který tam má. Takže pojďme se podívat, jak postavit dřevěný odraz. Říznout a piju. Tak jdu stavit první část toho. Já ještě se tady musím vzít tady tu kostičku dřevěnou, abych měla čem řezat. Takže to dám sem. A jdu. Ano. Takže teď jsem si dala tady to prkno. Jako oproti třeba tomuhle je fakt uší. Aby jako ten skok nebyl tak z boku vysoký a nemusel se zahrabávat pod rozeně, které máme jakoby dohníme. Teďka jdu uříznout takovou první část. Jo a tady 8, protože tady je suk a přes něj bych se asi nějak neproříz. Tak si to mít jako rychlejší, takže jsem to dal o 2 cm míň, který zase uříznout. Takže teďka si chci udělat jakoby rádio. A to je asi jedno, jaký prkna, ale takže tady je pár takhle šroub, vrutů. Je takhle prostě. Když se podíváme na Kryštofův YouTube kanál, zjistíme, že tam teda má 25 videí, ale převažují shorty. Shortů tu má poměrně hodně. Víceméně videí tady má jenom 4. Ty shorty nevím, proč nejdou přepnout, aby byly všechny. Tady se s nima dá akorát takhle. První den, co za každých 10 odběratelů uvedu jedno kolečko na Pontracku. Teď mám 26 odběratelů. Takže my se spíš podíváme na jeho videa a podíváme se, tady jsme měli teda jak postavit dřevěný odraz, na to jsme se dívali, to má před 7 měsíci. Podíváme se, že tu má 980 odběratelů, což je za 7 měsíců celkem slušný, 25 videí, víceméně kanál byl založen někdy před rokem, prosinec 24, takže rok a nějaký měsíce. Takže to by zhruba tak odpovídalo, víceméně videí teda moc často nedává. Měsíc, 3 měsíce, 2 měsíce, moc velkou četnost videí tedy nemá. Takže čus lidi, já vás vítám u tohoto videa a dneska jsme tady na bike parku Arbor. A první věc, co tady je, tak je tahle blbá nožka, která drží jenom takhle za představec blbě. Ale teďka asi pojedeme buď tu jumpline modrou, nebo to modrý floučko, tak jdeme. Takže teďka už jsem nahoře, tak když si takhle zahodíte, nevím co to je, tady ta kotva nebo co to je, když to zahodí pryč, a jedu na traily. Takže tady je takovýhle dřevěný rozjezd. A pak je tady na Full Trailu Rock Garden. Tady jsou boule. Tady je trochu bahínko dneska. Ale dá se to. Tady je bahno docela. Dobrý. Jsou tady teda mega vysoký kopenky a dobrý. Tady je jedna obrovská. Takže to je video z bike parku Arbor, kde teda vidíme zajímavý s kamerou vlastně na helmě a jako vypadá to docela dobře. Já teďka udělat rozjezd, tady máme takový menší kopec.
A jdu od hra tady s ní, tak tady nějaká cesta, po který se dá jet. Tohle je teda jeho poslední video, který vydal před měsícem, zase počítejte s tím, že teda já to přetáčím zhruba o měsíc, takže je to vlastně zimní video, kdy teda bych spíš očekával, že bude mít s tímto contentem jakoby menší aktivitu v té pravidelnosti. Teď tady prostě video teda má, pokud ještě se na chvíli koukneme. A otroci na vozíku. To začíná vypadat docela jako skok. A je to tím vysoký tak po kolena a ještě ho trochu asi zvětším. Takže už je tady ten skok. Já jsem dal nějakou fotku, kde to je jako víc vidět. Jo, vtipný je to. A tady máme náš epický nějaký dopad, ten už není vidět vůbec. Ale to je jeden skok hezky. A on tady dá skok, že z toho se dobře bude vyskakovat, když se rozbiju. A ještě si tady vezmu tady mám kuplové patěřák a helmu. Minulý rok jsem měl normální helmu a teď si vezmu velkou. Tak na to. Já jsem tady nerozjetil. A ještě vám tady pustím jízdu minulýho roku, se na to podívejte. A asi jdu na to. Jsem tady na klase. Můžu? Sakra licht. Oh! Yes! O to funguje! Let's go! Oh! Takže čus lidi, dneska budu zkoušet na tady tom pantreku ujet co nejvíc koleček za 1 hodinu. Teďka je 16:40. Takže do 17:40 prostě budu jezdit na pantreku a zkusím dát co nejvíc koleček, tak jdu na to. Takže teďka jsem tady na rozjezdu a jdu na to. Takže toto je poslední video, které sledujeme. On tady bohužel víc těch videí nemá. Za rok 4 videa je teda bohužel docela málo. Takže se na to ještě chvíli koukněme. Oh, that's real good. No a víc už toho teda nenajdeme. Z 4 videí se to až tak moc seskládat nedá, takže jsme ho vlastně dali ukázky ze všech jeho videí a nakonec teda nemá cenu to protahovat, zkusíme ho zařadit na žebříček. Tak jeho content je tam teda MTB, je to jakoby zajímavý, víceméně žádný zpestření, takže já dávám 8 z 10. Co se týká kvalita, myslím si, že jsem spokojený s kvalitou, dám 9 z 10. Provedení, myslím, že je taky dobré, takže dám 7 z 10. No a pravidelnost, ta teda jako 4 videa za rok je málo, víceméně teda aspoň něco dobře dám 6 z 10. Takže když si to sečteme, 6 a 7, 13, 9 a 8, 17, takže dohromady 13 a 17 je teda 30 bodů získává na žebříček. No, naše video se tím chýlí ke konci, máme ho teda obodovanýho, zase samozřejmě zajímalo by mě i váš názor na něj, takže když byste ho někdo chtěli obodovat, můžete do komentáře stejným způsobem tyhle ty 4 věci, content, kvalita
provedení a pravidelnost od 1 do 10. A my bychom to zahrnuli do těch bodů do žebříčku. Znova připomínám, stačí obodovat 1, 2, nemusíte bodovat všechny, protože je to průměrovaný ty body, takže tam de facto není vliv na to, nebo není nějaký výrazný vliv, jestli někdo je hodnocený od víc lidí než ten druhej. Pokud jste dokoukali až sem, děkuji vám. Chtěl bych vás poprosit o podporu sdílením, aby se o našem kanálu dozvěděla co největší komunita. Náš kanál roste, ale hodně pomalu. Dáte-li odběr, budeme rádi, protože ten potřebujeme k tomu, aby náš kanál rostl, a můžete i lajkovat. Toť pro dnešek vše a uvidíme se zase brzo u nějakého dalšího videa.